Zdar všichni, díky za slovo. Mé jméno je David Černín a spolu s Martinem Pešoutem proletíme zase pár našich novinek, zajímavostí z frontendového světa a ze světa webového vývoje. Pojď na to, Martine, je to tvoje. Tak první věc, kterou já jsem si vybral, je CSS vlastnost, aspect ratio. Tahle vlastnost teďka přistála v Chromu a umožňuje nám definovat poměr kontejnerů. Například pro obrázky tahle ta možnost definovat nějaký poměr přibyla už minulý rok, ale stále to chybělo pro další elementy na webu, jako třeba div nebo různý videa. Tady pomocí té vlastnosti dokážeme definovat poměr stran, prvek se přizpůsobuje, my tak můžeme vytvořit třeba i prázdný element na stránce, díky do kterého se bude načítat asynchronní obsah a tenhle ten prvek nám bude držet poměr i na menších zařízeních, přesně takové, jaké jsme si nadefinovali. V Chromu je to dostupný, ve Firefoxu tahle ta podpora přibude za dvě verze a v Safari se podpora teprve chystá. Davide? Díky, u nových verzí prohlížečů ještě chvíli zůstaneme. Já si dovolím zmínit opět nový formát, poměrně nový formát obrázkový, a to je AVIF, který vychází z formátu, no, z videokodeku AV1. A je daleko lepší než WebP, má lepší prostě datovou úsporu, takže kdo nezná, určitě se podívejte na AVIF. Důležité je, že Chrome už ho podporuje vlastně někdy od října a teď začíná být zajímavější, protože Firefox doteď to podporoval jenom se zapnutou nějakou optionu přes config, teď to už bude podporovat defaultně, takže můžete využít přes Picture Tag a můžete používat už AVIF. Několik CDN už to podporuje a na npm.js najdete i nějaké balíčky, které můžete zařadit do svého buildu a můžete už konvertovat do AVIF. Martine? Tak já jsem si vybral ještě jednu zajímavost. Jedná se o projekt Bento AMP a tenhle projekt si klade za cíl umožnit vkládat hotové AMP komponenty do projektů, do webů, které nejsou vytvořeny primárně jako AMP weby. Klidně takhle můžeme vložit AMP komponentu do vašeho oblíbeného frameworku a zatím tento projekt je ve verzi, ve fázi nazvaný jako developer preview. K dispozici je několik komponent na oskoušení a jako například třeba galerka, různý vkládání videí do webu, akordeon, sdílení na sociálních sítích a další prvky. A v budoucnu teda přibude možnost vkládat tady ty prvky třeba i do reakčních aplikací. A cílem je vlastně dostat všechny AMP komponenty, které máte k dispozici na AMP webech, také k dispozici na weby, které nejsou čistě primárně AMP. Davide, máš tam ještě něco? Díky, já tady mám poslední věc. Minule jsme se bavili o State of CSS a o zajímavých výsledkách této ankety. Dnes můžeme vlastně říct, že už máme i výsledky State of JS, cirka myslím od prosince. Letos, respektive loni, odpovídalo zhruba 24 000 lidí. A nejzajímavější je podle mě asi ten graf používání různých technologií, ale samozřejmě jsou tam i ostatní jako nové funkce, takže jejich adaptace a tak dále je dost zajímavá. Každopádně z toho grafu nám vyplývá, že hodně lidí teď on spíš přestává používat Gulp, už s ním není úplně spokojený. Nevím, jestli je to díky maintenance, kterou musí lidé řešit ohledně těch balíčků a tak dále. Každopádně je to zajímavý. Naopak více vyhrává teď používání Webpacku. Důležité je ještě zmínit, že ohledně testovacích nástrojů tak vede Jest spolu s novou technologií poměrně Playwright. Kdo neznáte, určitě se na to podívejte. A závěrem je důležité zmínit, že všichni jsou tak nějak spokojení s TypeScriptem a více používají TypeScript. A tím si myslím, že naše novinky můžeme uzavřít a jít rovnou na onen TypeScript. Tak jo, Martine? Máš pravdu, tak pojďme na ten TypeScript. Mějte se, čau. Viděnou.